Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Příjemný poslech vám přeje Markéta Čekanová. Tentokrát je podcast Dámská jízda a přitom bude řeč o fotbale. Moje pozvání totiž přijala členka českého národního týmu v ženském fotbale, vítězka České ženské fotbalové ligy, záložník Pražské Slavie Tereza Krejčiříková, rodačka z Klatov. Dobrý den. Dobrý den. Mimochodem, říká se správně záložník nebo záložnice? Asi říkám, že hraju v záloze, nějak to nespecifikuju, ale záložnice, záložník, asi spíš záložnice. V roce 2011 jste získala titul Talent roku. Tenkrát jste v jednom rozhovoru říkala, že je vaším snem dotáhnout to do reprezentace. Teď jste. Jaký je další sen? No tak co se mi povedlo nějak, vlastně ani nevím jak, jsem za to samozřejmě moc ráda a další sen je asi nějaká štace v zahraničí, aspoň prostě na chvíli si zkusit nějaký život někde jinde, jak to funguje jinde a tak. Vy jste loni dostala nabídku dokonce z Jižní Koreje. Jestli mám správné informace, tak jste o ní docela vážně uvažovala. To byste opravdu si dokázala představit, že tady za sebou všechno necháte, rodinu, kamarády a odjedete na druhou stranu zeměkoule? No, je to daleko, to je pravda. Nejdřív jsem to úplně nebrala vážně, takovou nabídku. Říkala jsem si, že je to nějaká blbost. Potom mi vlastně moje agentka říkala, že je to docela reálná nabídka, že by o mě asi měli zájem opravdu. A bylo to takový... Zajímalo mě to tím trochu tou exotičností, že je to daleko, ale ve finále si to asi nedovedu úplně dobře představit, protože je to opravdu úplně jiná mentalita, je to prostě fakt daleko a vždycky jsem si představovala, že spíš zůstanu někde tady v Evropě. Takže z toho definitivně sešlo? Definitivně, no, ono, takhle ve fotbale je to těžký asi říct úplně, protože jednu chvilku může být nějaká nabídka, druhou chvilku zase jiná. Tak těžko říct, jestli by o mě ještě měli zájem někdy do budoucna, ale uvidíme, nevím vlastně, jestli je to ještě furt reálný nebo není vůbec. Takže byste spíš brala některý z těch evropských týmů? Asi radši ano, i kvůli rodině, abych to měla blíž, aby za mnou mohli přijet na víkend, na zápas, to je přece jenom v Koreji trošku těžší. Kdybychom měli tedy posluchačům přiblížit ten svět ženského fotbalu, asi... Většina posluchačů, zejména pokud jsou to fotbaloví fanoušci, tak si umí představit, které jsou top mužské světové týmy. Jak je to v tom ženském fotbalu? Co jsou ty mety pro vás? V tom ženském fotbalu je pravda, že je to trochu jinak. Že teďko teda v posledních letech se šla hodně nahoru anglická liga. Tam jsou ty týmy úplně stejný jako v mužském fotbale. Arsenal, Chelsea... To jsou jako top týmy v Anglii, ale v Evropě je to překvapivě Wolfsburg a Lyon. Ty vyhráli, oba dva týmy několikrát vyhráli Ligu mistryň a jsou na tom hodně dobře, tak to je takovej vrchol evropský, ten Lyon a Wolfsburg. A jsou pak ještě někde jinde po světě týmy, o kterých hráčky sní? No, to je těžko říct, takhle jako dřív to bylo třeba Švédsko, tam se hrálo, teďko zase Švédsko už není tak tím, že rostou ty jiný evropský soutěže, rostou trochu víc. Potom v Americe je plně profesionální liga, ale to je taková velká neznámá asi pro nás Evropy trochu, protože tam hrajou hlavně Američanky a... Tady v Evropě poslední dobou se profesionalizuje víc italská liga, ta Anglie, Německo je dlouhodobě to v takový top fázi, takže tak nějak všude kolem nás je to profesionálnější. Nakolik se ten svět toho ženského fotbalu podobá tomu mužskému, nebo jsou to dvě úplně odlišné planety? Asi hlavně co se týče peněz, tak si myslím, že je to úplně jiný svět, ale Angličanky vlastně loni vyhrály mistrovství Evropy a i sama jsem se tam byla podívat na zahajovacím zápase na Old Trafford, kde hraje Manchester United, tak tam přišlo skoro 70 tisíc lidí. No Camp se vyprodal, když hráli Ligu mistrů, tak tam bylo 90 tisíc lidí, takže už je to opravdu pomalý krůčky, ale už je to podobný tomu mužskému, návštěvnost je podobná mužskému fotbalu tady na těch větších zápasech. Máte nějakou zpětnou vazbu od diváků, od fanoušků, co se jim na tom ženském fotbalu líbí?
většinou, no to je takový, když je to pozitivní, tak je to hlavně to, že nám říkají, že nesimulujeme, že se na to koukají radši než na chlapy, protože taky umíme hrát tvrdě, ale není to o tom, že bychom tam vylehávali, tak to většinou nám dávají pochvalu, že se jim líbí tohle, že nesimulujeme. Já jsem dokonce slyšela názor, jeden můj kamarád říká, že ten ženský fotbal je takový více gentlemanský, že mu přijde takový víc jako ke kořenům toho, co ten fotbal kdysi býval. Ano, to je pravda, to mi vlastně říkal i můj děda dřív, tak říkal, že taky se radši koukal na nás, protože mu to přišlo takový nejvíc podobný tomu, když hrál on fotbal. On teda nehrál nikdy úplně jako profesionálně nebo nikde, ale když hrál, tak se mu to líbilo, že asi to není tolik svázaný nějakou, jako samozřejmě máme taktickou přípravu, ale není to tolik svázaný taktikou asi, tak tím to přijde lepší takhle někomu. Takže u vás neplatí takové to, fotbalista dělá, že to bolí a že se učíte právě padat, aby to vypadalo, že vám někdo podrazil nohy třeba, že se učíte simulovat nějakou bolest, abyste z toho vytěžili nějakou herní výhodu. To u vás jako u žen neplatí. To, ale samozřejmě, že se někdo najde, že si taky rád poleží. Víceméně je to taková spíš vizitka i ženských týmů, že ty se tak jako rádi válí, rádi trošku přihrajou. Ale myslím si, že u nás to tolik není a mám to na tom ráda, že vlastně já to ani neumím. Občas bych třeba, by na mě mohla být písknutá penalta, prostě neumím spadnout a válet se tam, takže je to někdy i na škodu, ale nějak myslím si, že to v sobě tolik nemáme, že bychom simulovali na schvál. Má ženský fotbal úplně stejná pravidla jako mužský, nebo jsou tam nějaké drobné odlišnosti? Ne, jsou úplně stejný. Je to všechno tak, jak mají chlapi, tak stejně hrajeme my. Mě zaujalo, když jste řekla, že máte agentku, tedy ženu. Jsou i v tom ženském fotbale muži na nějakých postech, nebo je to veskrze dámská záležitost? Hráčky, agentky, trenérky, rozhodčí, jak to máte? Ne, je to právě pořád máme hodně mužů, máme hodně mužských trenérů, ženských trenérek je vlastně hodně málo, hlavně tady v Čechách. A to je vlastně i taková náhoda, že mám ženskou agentku, protože taky většinou to mají muži. Takže a jsem i ráda, že jako vlastně ji znám dlouho a dělá mi teď i agentku, takže máme takový dobrý vztah, si myslím. V tom mužském fotbale je vlastně záležitostí několika málo posledních let, že se objevují ženy jako rozhodčí v trošku větší míře. Mm-hmm. Jak vy vnímáte ten průnik žen do toho mužského světa fotbalu, do toho opravdu mužského fotbalu? A naopak to, že u vás se vyskytují muži v mnohem větší míře, není v tom nějaká diskriminace? No, je to, myslím si, že i pro ty ženský rozhodčí, že je to takový privilegium, že je to opravdu uznání ty jejich práce, že se dostanou třeba na pískání mužské ligy mistrů. Takže Jim to moc přeju a spíš jsem, když se to tak dostávalo do podvědomí, tak jsem měla strach, aby jako ty mužský nebo ty fotbalisti, aby na ně nebyli zlí a myslím si, že je to naopak dobrý, že se k ním chovají trochu jako s úctou, že trochu občas utlumí to svoje ego, že myslím si, že mužským rozhodčím třeba víc nadávají a tím ženským si to nedovolí, tak je to možná i dobře i pro ten mužský sport, že se trochu uklidní. To mě tak napadlo, myslíte, že by bylo fajn, kdyby mužské zápasy pískali výhradně ženy a vaše zápasy by pískali výhradně muži? Já bych to klidně zkusila, já bych byla pro. To by bylo určitě velmi zajímavé i z toho diváckého hlediska pozorovat najednou vlastně směs muži a ženy na tom hřišti, jak tam kdo s kým komunikuje nebo nekomunikuje. To je pravda, věřím, že by to bylo zajímavé a třeba by to přilákalo i víc diváků. Kde vidíte vy sama sebe třeba za 10, za 15 let? Trenérka mládeže? To je docela hodně do budoucnosti, ale určitě bych u toho fotbalu chtěla zůstat, určitě buď trénovat, anebo i jako jsem si říkala nějaká fyzioterapie, že třeba zůstat aspoň u nějakého toho týmu, něco takového, ale určitě chci zůstat u fotbalu. Takže jste zatím nepřemýšlela, tam nemáte nic konkrétního vyhlédnout? Přemýšlela, ale není to úplně tak, že už bych něco začínala pro to dělat. Posloucháte podcast Plzeňského kraje.
Jeho hostem je fotbalistka Tereza Krejčiříková. Na vašem profilu jsem se dočetla, že jste s fotbalem začala v 8 letech mezi chlapci v týmu Start Luby. Na jednom z halových turnajů si vás pak vyhlídla Viktoria Plzeň, kam jste přestoupila do přípravek a mladších žákyň a po 3 letech přišla nabídka z pražské Sparty, kterou jste, i přesto, že pocházíte ze slávistické rodiny, využila a v roce 2009 jste oblékla ten příslovečný rudý dres. To mi řekněte, je pro zarytého slávistu a jeho rodinu snadné nastoupit do Sparty? Tak ono, asi to nebylo to tak horký, jak to možná zní. Já jsem vlastně dokonce začínala už dřív než v 8 letech. V 8 letech už jsem potom šla do Plzně hrát za holčičí tým. A začínala jsem asi v 6 v Lubech s klukama. No a s tou Spartou to je... Ano, tenkrát to nebylo tak horký, protože Slávie ještě neměla mládež. Tak vlastně jako další postup v té kariéře, tak nebyla jiná možnost než jít do Sparty a nelituju toho nijak. Vaše mužská část, slávistická část rodiny to snášela dobře? Jo, byli s tím v pohodě. Teďko samozřejmě mi to trochu vmetou, že jsem hrála na rudý straně, ale... Berou to v pohodě. Panuje mezi ženskými fotbalovými týmy Sparty a Slávie stejná řevnivost jako mezi těmi mužskými? No, myslím si, že když přijde na to derby, tak tam je to znát, že máme mezi sebou rivalitu, ale vlastně, když jsme potom v reprezentaci, tak tam celá reprezentace je složena z hráček Sparty nebo Slávie víceméně, nebo co dřív hráli ve Spartě nebo ve Slávii. Takže v té reprezentaci je to takový, že se bereme všechny se známe, je to pro nás normální. Horší je právě potom, když je derby po nějakým tom srazu s reprezentací, tak to se nám potom blbě hraje, když jsme jeden týden spoluhráčky, druhý týden protihráčky, tak je to někdy těžký to zkousnout. Existuje ve fotbalové kabině mezi ženskými fotbalistkami kamarádství? Jo, určitě jo. Je to samozřejmě je to těžký, když je někde 30 holek, aby jsme vycházeli každá s každou, ale myslím si, že kolikrát někdy to může být i lepší než mezi chlapama. Ale zase je pravda, že chlapi si to dokážou říct na rovinu a my tak jako se respektujeme, ale za zády občas něco padne, to je asi je to jasné v každém ženském kolektivu, že si nemůžeme sednout všechny. Takže pak si to jako mezi sebou, no, vyříkáte. No. Vyřešíte na tom trávníku? Ale no, to asi ani ne. Myslím si, že nejsme takový zákeřný, že by se něco jsme si mezi sebou vyříkávali na tréninku, nebo právě ani nevyříkávali, tak to asi není, ale myslím si, že to dokážeme nějak skorigovat, aby jsme spolu vycházeli. Přece jenom je to náš tým a byli bychom sami proti sobě, kdyby jsme tam měli ještě nějaký žabomyší války. A když se náhodou mezi vámi objeví nějaké ty holčičí napnelizmy, vletí mezi vás trenér a tou mužskou energií to nějak rozsekne? My máme teď docela klidného trenéra, tak ten to většinou nechá tak jako plynout, ať si, když má někdo nějaký problém, tak ať si na tom tréninku uleví trochu a on se tomu potom s náma zasměje, protože nás to za 5 minut přejde, tak se potom všichni na tom zasmějeme spolu. Mimochodem, když hraje mužská Sparta a se Sláví, komu fandíte? Ze začátku to bylo trochu těžký, když jsem přešla ze Sparty, tak to bylo to zajímavé. Občas se mi trochu pletly drezy, říkala jsem si, komu teda vlastně fandím, tak jsem byla trochu zmatená, ale teď už to mám, takže fandím Slávii. Chodíte na fotbal jako divák? Ne úplně často, spíš se na ně ráda podívám v televizi, pěkně, že mi všechno zopakujou, ale ta atmosféra na stadionu, ta je vždycky dobrá, takže když se třeba hrajou nějaký evropský soutěže, tak se jdu ráda podívat na stadion. A chodí muži třeba na ženské zápasy? Občas se tam ukážou, což je pro nás samozřejmě vždycky dobrý vědět, že i ty chlapi se na nás přijdou podívat, tak je to taková příjemná podpora. Já jsem kdysi právě zaznamenala rozhovor s jednou vaší kolegyní fotbalistkou, která říkala, že vy jako děvčata chodíte na ty mužské zápasy, chodíte fandit vlastně tomu svému týmu, ale že ti muži na ty vaše zápasy nechodí, že jí to hrozně líto, že jí to strašně mrzí, že tam je pořád nějaká ta bariéra, nějaký odstup. Jak vás vůbec ti vaši kolegové vlastně od stejné značky vnímají jako ty holky fotbalistky? Je to na stejné úrovni? Jsou to kolegyně?
Nebo je tam nějaký ten příkop mezi vámi? Ono asi záleží kdo to je. Člověk od člověka. Že některý nás berou víceméně rovnocenně, třeba si s náma i popovídají, když se někde potkáme, nebo právě přijdou na ten zápas, někdo zase to nebere vůbec. Ono záleží. Nám se taky nemusí líbit všechno, co dělají chlapi v kabině a v týmu. Tak je to asi jedno. Co vám na mužském fotbale imponuje, nebo co vám naopak vadí? Imponuje asi ta rychlost, protože je to něco, co my úplně nedokážeme vyrovnat, protože nikdy nebudeme tak rychlí jako muži. Takže to, že dokážou hrát rychle, jak potom reagují v té rychlosti, tak asi to. Jinak si myslím, že se dokážeme ve spoustě věcí vyrovnat. Chtěli byste někdy hrát regulérní soutěž smíšených týmů? To už by teď asi nešlo. My třeba i přípravný zápasy hrajeme proti klukům, ale je to třeba kategorie U16 a tam už samozřejmě, když se 15-letý kluk rozběhne a má 80 kilo, tak s tím těžko soupeříme, ale nevadí mi to. Je to pro nás přínos určitě tu přípravu hrát i proti klukům. Dostala jste někdy od těch kolegů fotbalistů mužů nějakou užitečnou nebo zajímavou radu, postřeh? Postřeh, no to ani nevím, ale tím, že jsem hrála s klukama docela dlouho, tak si myslím, že mi to dost dalo, že jsem z toho potom těžila dlouho, že to nebyla ani nějaká rada, spíš to, že jsem mezi v tom klučičím kolektivu mohla být docela dlouho, brali mě, nebylo to tak, že bych byla nějaký vyvrhel, že by si ze mě dělali srandu, že holka hraje fotbal, tak spíš to, že mě vzali mezi sebe a že mě brali jako rovnocenného parťáka, tak to by určitě pomohlo do mojí kariéry další. Fotbal je nejenom o tom, jak rychle člověk běhá, jak dokáže trefit míč, ale je hodně o hlavě. Myslí ti muži fotbalisti jinak než vy holky fotbalistky? Myslím si, že jo, že u nás je ten výkon asi z 80% o hlavě, ne ani tak o fyzičnu, a myslím si, že muži to dokážou trochu víc vytěsnit a že ty to mají spíš o tom fyzickém výkonu než o hlavě. Že to máme asi obrácen ty procenta trochu. My 80% hlava, 20% výkon a chlapi obráceně. A okoukala jste někdy od někoho z mužů nějakou zajímavou taktickou fintu, nějaký způsob přihrávky nebo cokoliv? To spíš takový ty kličky, co je pro radost, tak to se ráda podívám, ale úplně jinak nic v tom nehledám. Ráda se na fotbal koukám, spíš se koukám, jak hrajou jako celek, jak to funguje. Takže nějaký vzor, který jste jako puberťačka měla na plakátu v dětském pokojíčku, ne? Samozřejmě, že mi doma visel Beckham a Ronaldo. To je jasné, že jsem je měla všude. Uvnitř ve skříně jsem měla vyvěšen plakáty a samozřejmě to bylo hodně o vzhledu. Zrovna jsem se chtěla zeptat, jestli tam viseli, protože to byli fotbalisti, nebo protože to byli hezcí chlapi. Beckham se mi líbí doteď, to je pravda. Podařilo se vám s někým z nich potkat osobně? Ne, to ještě ne. Jenom teď nedávno, když hrála česká reprezentace v Edenu proti Portugalsku, tak jsem se samozřejmě byla podívat na Ronalda, to byla velká akce. Ale kdyby se mi tak někde povedlo potkat toho Beckhama, to je asi takový skoro největší životní cíl, dalo by se říct, potkat někde Beckhama a vyfotit se s ním. Počkejte, to by vám stačilo se vyfotit? Nelákalo by vás třeba vzít si od něj hodinovou lekci na trávníku a něco se od něj naučit? No trochu kopat jako Beckham bych chtěla, to je pravda. Kdyby to šlo, tak bych samozřejmě byla ráda. Myslíte, že byste se mohla od něj něco naučit, anebo je to otázka jeho vrozeného talentu a něčeho, co je nepřenositelné? Samozřejmě, že každý má nějakou tu svoji věc, která ho dělá tím, kým je, díky který hraje tak, jak hraje. Že každý je jiný, ale myslím si, že jeho přímáky kopat, to by mi asi mohl pár rad dát a že bych se mohla něco přiučit. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Tentokrát o ženském fotbale. Mým hostem je totiž fotbalová reprezentantka a rodačka z Klatov, Tereza Krejčiříková. Když jsem se připravovala na tenhle rozhovor, často jsem narážela na sousloví, že jste velký talent. V čem spočívá talent pro fotbal? Jak byste to definovala? No, to je asi těžký říct. Já si myslím, že tím,
že odmala jsem prostě byla vedená tak nějak a i sama jsem si ten fotbal asi vybrala, že pro mě nepřicházela jako jiná varianta v úvahu, tak jsem asi jsem nějaký vlohy k tomu musela mít, vůbec nevím, jak jsem k ním přišla, prostě tak nějak to je a přijde mi, že ani nic jiného dělat neumím, takže... To byl talent po tatínkovi, po dědečkovi? Po tatínkovi. Mamka nikdy na týmový sporty úplně nebyla. Sama mi říká, že by nedokázala v kolektivu fungovat a že by jí štvalo, že by měla strach, že to pokazí někomu jinému. Ale mám to po taťkovi tohle. Ten hrál fotbal v podstatě, dá se říct, celý život. Ještě teď si chodí občas zahrát a vlastně jsem s ním chodila. Když hrál on, tak jsem s ním chodila na hřiště. Tam jsem si kopala, pak jsem začala hrát v Lubech. A tak jsem se k tomu dostala, takže taťkovi za to vděčím. Jak to nesla maminka, že její panenka, holčička se dala na fotbal jako raubíř? Samozřejmě to nesla docela těžce, moc se jí to nelíbilo. Hlavně z toho důvodu, že je to prostě víkend co víkend je fotbal, nemáme úplně čas na nějaký rodinný výlety, nebo neměli jsme čas na rodinný výlety, ale... Postupem času si na to zvykla, když začaly přicházet nějaký úspěchy, tak i mamka pochopila, že asi u toho zůstanu a že to k něčemu bude. Tak i mamka se nechala obněkčit, že ze mě není majoretka. Pro úspěchy, ale kromě talentu nezbytná i dřina. Jak vypadá váš trénink? No, záleží třeba v jaký fázi sezóny jsme. Ty přípravy bývají trošku těžší, ale snažíme se udržet to i během sezóny, nějaký trochu těžší režim. Takže máme třeba tréninky kondičně zaměřen, nebo silově zaměřen, herně zaměřen. Takže záleží, co nám zrovna trenér naordinuje. Ale je to docela náročný sport ve všech možných aspektech. Takže je to dennodenní práce na těch 8,5 hodiny denně, jako to má dělník v továrně nebo úředník v kanceláři? To zase ne, nebo netrvá to tak dlouho, ale snažím se třeba být na každý trénink připravena. Máme vlastně tréninky odpoledne, tak je někdy těžký to skloubit, že si musím dávat pozor, co budu přes den dělat, abych přišla na trénink dobře připravená, abych nebyla unavená. Tak není to úplně na 8,5 hodiny denně, ale... Furt na to myslím, že musím být připravená. Je něco, co vás z těch tréninkových činností ale k smrti nebaví? Tak samozřejmě mě nebaví zimní příprava a běhání někde po lesích. Mám pocit, nevím, jestli znám spoluhráčku, kterou to baví. A tak to se mi vždycky hrozně těžce nesla, když jsme jezdili na soustředění a běhali jsme po kopcích. Nikdy mě to nebavilo, nikdy mě to nešlo. Vždycky jsem byla radši, když jsem byla na hřišti s balonem. Co nějaké předzápasové rituály máte nějaké? Tedy pokud můžete prozradit, aby nepřestali fungovat. Můžu prozradit, asi to nebude tajemství, ono to taky není to bůh ví co. Ale nějak jsem se zvykla nandavat vždycky první ponožku, první kopačku levou. Nevím, proč zrovna levou, když jsem pravák, ale tak jsem se to naučila a dělám to už hroznou dobu, takže všechno jde na levou nohu první. Jinak nic víc nemám. Zkusila jste to někdy změnit, jestli to opravdu funguje, že by pak třeba bylo hůř? Neskusila, ale občas si říkám, když mi zápas nevíde, když třeba hraju fakt špatně, tak si říkám, no do prčic, to nepomáhá, ale nikdy jsem to nezměnila. Představte si takhle na závěr našeho povídání, že byste si mohla složit svoji 11 snů, se kterou byste si zahrála jakýkoliv zápas. Mohly by v ní být ženy, muži, je to 11 snů, takže tam může být klidně už i někdo, kdo nežije. Je to čistě hypotetická záležitost. Kdo by v téhle 11 nemohl chybět? Jo, no tak samozřejmě zůstanou toho Beckhama, ten by tam zůstal. Potom třeba z ženského fotbalu bych si asi ráda zahrála s Alexiou Putellas, ta vyhrála Zlatý balon. Teď nedávno. Potom by tam nechyběl Ronaldo, asi Neymar. Víc by asi bylo těch mužských kolegů, protože s těma se úplně normálně nepotkám. Proti těm ženským týmům hrajeme, tak tam si to můžu vyzkoušet na vlastní kůži, ale asi by tam bylo víc mužů. Máte i představu někoho z těch českých velkých legend za těch více než 100 let českého fotbalu? Koho byste ráda třeba v té své 11 snů měla? Kdo vás fascinoval? Třeba i z té velmi staré generace. No,
Vždycky jsem trochu obdivovala Karla Poborskýho, tak asi s tím bych si taky klidně zahrála. Pavel Nedvěd samozřejmě. I Milan Baroš. Tak já doufám, že teď poslouchali podcast Plzeňského kraje. Udělali si poznámku do diáře, telefonní číslo na vás říkat nebudeme, oni si ho seženou. A určitě se vám ozvou, včetně toho Beckhama, Ronalda, všichni předpokládám. A až bude ta vaše jedenáctka postavená a vyzvete třeba českou reprezentaci, tak myslím, že se všichni rádi přijdou podívat. Dala byste si takovýhle, přátelé, zábavný zápas třeba proti české reprezentaci? To bych si klidně ráda vyzkoušela. To by bylo fajn. Kdo by měl být rozhodčí? Já bych to klidně nějak namixovala, aby to nikomu nebylo líto. Tak já se těším, že se vám tenhle ten sen splní, že takový nějaký zápas někdy do budoucna zorganizujete nebo budete jeho součástí, že si ho užijete a že vás to bude bavit úplně stejně, jako vás baví fotbal už, jak jste sama říkala, více než 20 let. Ano, děkuju, opravdu by to bylo moc pěkné. Hostem podcastu Plzeňského kraje tentokrát byla fotbalistka Tereza Krejčiříková. Já moc děkuju, že jste si udělala čas a povídala jste si s námi. Taky děkuju za pozvání. Vážení posluchači, pokud znáte ve svém okolí někoho podobně zajímavého, koho bychom měli pozvat do podcastu, dejte nám o něm vědět. Stačí napsat na e-mail podcasty@plzeňskykraj.cz. Na vaše e-maily se těší Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňsky-kraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv. Těšíme se v příštím dílu naslyšenou.